No a už jsme asi ve vysílání. Pokud jste diváky internetové televize MVTV, dobře děláte, protože s námi se vždycky dovíte novinky z Karlovarského kraje, toho nejkrásnějšího kraje v České republice. Máme pro vás připravený další z malých velkých rozhovorů, tentokrát s datem 8. červenec roku 2024. Ještě než přistoupíme k obci Hazlov a ke starostce obce Hazlov, naši partneři, těmi jsou firma Petainer, dále je to firma Abidos, připomenu Iron Shield, bezpečnost pro všechny, železářství Vojík, no a také Vltava Labe Media, vydavatel deníků vždycky s aktuálními informacemi jenom a jenom pro vás. Dobrý den, paní starostko Lenko Dvořáková. Dobrý den i vám. Znamená to jediné, že se budeme bavit o malebné obci Hazlov. Co nového v Hazlově? Jo, já jsem se chtěl hned v úvodu zeptat. Viděla jste rozhovor pana hejtmana Kulhánka u nás v televizi? Ne, neviděla. Mi uniklo? Uniklo vám, že věří, že opravdu Karlovarský kraj se začne zlepšovat a že má v podstatě recept na to, že do 5 let by měly být dostatek lékařů. Co vy na to? No, tak to je dobrá zpráva. Věříte tomu? Panu hejtmanovi Kulhánkovi já věřím skoro všechno. Opravdu? Nebo úplně všechno. Mm-hmm. Dobře. Takže věřím. Tak děkujeme za to. No a teď my začneme s aktuálními tématy z Hazlova. A já se do vás opřu hned ze začátku, paní starostko. Hlas lidu, hlas boží. Vždycky to tu na začátku říkám. Vidíte tuhle ulici? Vidím. Ta je od vašeho mostu směrem, tam se říká utiletníku, tam má zemědělský podnik nějaké své hospodářství a množí se stížnosti lidí na to, že tudy po této silnici, která vede do centra Hazlova, tak jezdí. Zaprvé těžká technika, dělá hluk, ničí silnici a potom musím připomenout jednu důležitou věc a to je to, paní starostko, že jim padá hnůj doslova a do písmene od kol. Ne od kopyt, ale od kol vozů. Co vy na to? No, tak tím se setkáváme každý rok. Mm-hmm. A pak je teda potřeba, protože my tam nejezdíme tím směrem každý den a třeba to nevíme, kdyby nás teda občané případně upozornili na to, že je tam třeba nepořádek, protože s těmi zemědělci je docela dobrá domluva, že pokud něco ušpiní, mm-hmm. Tak chtěla jsem to říct jinak, ale nemůžu. Tak to zase po sobě uklidí. Byste chtěla říct za sviní. Tak já to řeknu za vás u nás v televizi. Dobře, zahnují. Jo, vezmeme to nějak prostředním tahem. Zahnují. Dobrá paní starostko, ale tento problém se v této části Hazlova řeší už poměrně dlouho. Není nějaké provizorní nebo nějaké stále řešení, aby tato technika nejezdila směrem do Hazlova a třeba řešila objezd jinou trasou? No, ona jiná trasa není. Ono prostě musí tudy a musí přes ten most. Mm-hmm. Není jiná trasa. Jiná trasa není. No. Dobrá, to zřejmě naši občané v Hazlově potřebovali slyšet, aby právě v této ulici, pokud se objeví nepořádek, takzvaný hnojník u vás na ulici, tak volejte paní starostku nebo volejte přímo obecní úřad. Jo? My se o to postaráme. A ti se o to postarají. Děkuji paní starostko za odpověď občanům a teď se podíváme na další téma. A tím tématem jsou obecní byty. Byty jsou problémem prakticky v celém našem regionu. Vy máte v majetku kolik bytů cirka? Necelých 70, teď 69. 69 bytů v takhle malé obci máte, vlastníte? Přesně tak. Není to pro vás velká finanční a zároveň administrativní zátěž? No určitě je, i finanční, i administrativní. Ale? No, je lepší si rozhodovat o těch bytech, že jo? Tak to určitě. Mm-hmm. A ono třeba zrovna tady v tom červeňáku, jak se mu říká v Hazlově, by se ty byty ani nedaly nějak prodat. Ne? Proč? To byste se divila. No, ale tak ti, co tam bydlí... Obchodníci tak, s chudobou no, stojí za rohem. Tím to právě prodávat my nechceme. Mm. Naopak, my vlastně plánujeme i, že bychom postavili ještě jeden malý bytový dům na tom pozemku, co jsme získali od státu u té nádrže v centru obce. Už jsme požádali o dotaci na vyhotovení projektové dokumentace, takže my se bytů zbavovat nechceme, naopak. My si je chceme ještě rozšířit ten bytový fond a získat tak další občany do naší Hazlova. Mm-hmm. Rozumím tomu, mělo by to i navázat na vaši výstavbu rodinných domků, kterou chystáte na vašich pozemcích, o tom už jsme mluvili. Vrátíme se k červeňáku, to je klasická stavba z nádherných cihel. Paní starostko, jakým způsobem se snažíte o ty byty pečovat, když jsou ve vašem majetku? Dá se vůbec nějakým způsobem ty byty renovovat, obnovovat?
Tak my se snažíme obnovovat nebo renovovat byty, které se nám vrátí, když někdo ukončí ten svůj nájem. Ano. Tak a máte ten byt prázdný, jo? A máme ten byt prázdný, tak každý ten byt kompletně zrekonstruujeme tak, aby ten nový nájemce už dostal ten byt nový. Kolik vás to tak vyjde? Kolik tak ročně investujete do toho bytového fondu? V rozpočtu obce máme něco kolem 500 000 korun na opravy toho každý bytového rok? Fondu každý rok. A to postupně do těch bytů nějakým způsobem investujeme. Daří se vám to? Určitě ty byty my se snažíme dělat pěkné, moderní, s pěknými kuchyňskými linkami. Myslím si, že se nám to daří. Vždycky jsme zklamaní, když se nám ten byt potom vrátí, zničený. Že třeba není úplně v takovém stavu, jakém my bychom si představovali. Máte nějakou páku na kontrolu, případně skládají vaši nájemníci nějakou kauci? Ne, u nás kauci neskládají. Možná jsme škoda. Se o tom, že asi bychom to měli zavést, alespoň pro ty nové nájemce. A hlavně pro ty nové, kteří dostanou ty byty zrekonstruované. A v dobrém a úplně novém stavu. Přesně tak. Červeňák, dům krásný, cihlový, který je vyhlášený v Hazlově. Vlastně to bylo ubytování a jakási asi zřejmě administrativní budova pro vaši továrnu. Zase mi to nedá. Zeptám se, bývalá Viba, bývalá Tosta, něco nového? Nic nového není, no. Pořád prázdno, pořád chátrá. Obrovská škoda. Myslím si, že se tam propadla další střecha na dalším objektu a je to věčná škoda. Jakým způsobem, vrátím se k bytům, jakým způsobem vy přistupujete při výběru adeptů pro byt? Máte nějaké pořadníky nebo máte to jinak než v jiných městech? My máme pořadník. Do toho pořadníku zapíšeme pouze občany Hazlova, ano. Protože těch bytů nemáme tolik, abychom uspokojili i jiné zájemce zatím. A zapisujeme tam pouze ty žadatele, kteří obci nic nedluží, takže mají zaplacené popelnice. To je první podmínka. A mají teda v obci trvalé bydliště. A pak vlastně přidělujeme ty byty striktně podle toho pořadí. Tolik informace o bytech v Hazlově. Sledujte nás v premiéře 8.7.2024. Zdraví vás Míra Všetečka, internetová televize MVTV a spolu se mnou ve studiu Lenka Dvořáková, starostka Hazlova. Paní starostko, zastavím se u zeleně. My jsme se bavili o sekání s různými starosty a s různými lidmi, kteří u nás byli na návštěvě. U vás jsme to taky probírali, sekání. A loni, když byla taková sucha, tak byla tématem vlastně bylo zavlažování. Zavlažování vaší zeleně, případně stromů. Letos to není tak hektické, vypadá to, že vody je přiměřeně a doufejme, že to nějak rozumně vydrží. Přesto přeze všechno, máte něco, co musíte zavlažovat. Mě tak napadlo, jestli třeba zavlažujete stromy, které jste vysázeli v minulosti a které potřebují nadstavbu v nějaké péči, pečujete? Přesně tak. Stromy, které byly vysázeny třeba i loni, letos jsme zatím žádné nesázeli, ale i ty loňské, tak když je potom příliš sucho, tak se je snažíme zalívat. Plus zaléváme ty naše velké květináče, které máme na křižovatce a na těch místech po Hazlově, tak tam je nutné je zalévat skoro pořád. Ale těm stromům, těm se věnujeme, že je zaléváme. Naši diváci vidí alej, kterou vlastně pomohl zachránit pan Bořil. Vy jste do toho znovu investovali. Byl jsem se tam dneska podívat, paní starostko. Je to nádherný kus země, ale opravdu nádherný. Zaléváte i tady ty stromy? Tady, nebo ne? Když je potom sucho, tak zaléváme taky. Taky. A tady teda vás opravím, že jsme my do toho zrovna jsme moc neinvestovali, ne? Protože to pan Bořil vlastně zajistil to, že ty stromy tam byly vysazeny v rámci projektu Sázíme Česko, nebo sázíme stromy. Sázíme stromy, takže my jsme tyhle ty stromy kupovat nemuseli. Ale musíme se o ně starat, máme potom takový nějaký protokol, já nevím, po dobu 5 let, je prostě musíme udržovat tak, aby ty stromy nezahynuly. Kdybychom se o ně nestarali a nějaký strom zašel, tak pak bychom ho museli nahradit. Máte u vás v obci nějaký pasport, v rámci pasportizace máte nějaký přehled o vaší zeleni? Právě na něm pracujeme. Ano. Právě z toho důvodu, aby i ti naši zaměstnanci věděli přesně, kdy a co mají zalévat, o co se mají starat, jak se o to mají starat, takže na tom pasportu právě pracujeme. Znamená to, že pasport nebo pasportizace zeleně je vlastně takovým manuálem, kde vy si můžete hlídat stav zeleně, jestli vám někde někdo něco nějak nekácí, co patří vám, hlídat taky tu údržbu. Přeci jen nedá mi to, zeptám se, když budou
klesat stavy vody. Odkud vy berete vodu na zalévání zeleně v obci? No, bereme vodu zatím z řadu. Z řadu. Vodu, není to drahé? No, my to bereme vlastně z té dolní hospody, tam platíme jenom to vodné, takže je to jenom za to vodné. A vlastně i z té dolní hospody zaléváme, pokud je sucho, zámeckou zahradu. A není to tak úplně hrozné. Mm-hmm. Máme připravený projekt, až budeme realizovat to náměstí před obecním úřadem, tak tam ty dešťové vody budou všechny zadrženy v retenčních nádržích a z těch potom budeme provádět tu zálivku. Mm-hmm. Mluvila jste kdysi o možnosti využití studen, které jsou v centru obce. Tam ta příležitost není nebo je příliš nákladné dostávat tu vodu nahoru? Asi by byla, ale museli bychom udělat si povolení nakládání s vodami právě z těchto studní, protože my jsme právnická osoba. Aha, to je takhle složitý. Jo. Tak my bychom měli mít to povolení, abychom mohli z těch studen vodu čerpat. Paní starostka, jsme zase u toho. Zase administrativa. Není pak jednodušší, já teď nechci nabádat, nechci ponoukat, teda, tak třeba na černo? Tak my na černo nic neděláme, takže zatím jdeme z řadu. Teď jste se tak nadechla, jako, co mi to tu nutí říkat. Jako, ne, mě to jenom připadá... My bychom měli jít příkladem, takže my určitě nebudeme dělat nic na černo. Rozumím tomu a nepřipadá vám někdy, že ty věci jsou poměrně složité? Když chce... No, tohle je třeba trošku postavené na hlavu, protože ta studna tam je, voda v ní je. Pokud je na vašem pozemku. Je naše a pokud bychom měli ten papír, tak z ní můžeme zadarmo čerpat tu vodu. Ale protože ho nemáme, tak nemůžeme. A je složité ten papír získat? Asi úplně ne, ale je to takové nějaké papírování, které já moc nerozumím, takže musela bych někoho najmout, aby mi to zpracoval. To jsou složité věci. Já jako s vodoprávním úřadem, to není úplně jednoduché. To pak musíte dělat zkoušky vody a další. A na to navazují další administrativní věci. Je to tak, paní starostko. Máte něco pro příští týden, čím nás Hazlov překvapí? Asi vás vůbec nepřekvapíme. My jsme rádi, že jsou prázdniny, že je tak trošku volno, že je tak trošku klid. Dneska jsme ani pořádně nemohli pracovat, protože nám nešel internet, takže nám nešla vnitřní síť, takže jsme se nedostali ani do dokumentů, ani do pokladny, ale ani neděláte, do ničeho. To schválně. Já už vidím ty zaměstnance úřadu. Nejde internet. Jo! Tak přesně takhle to dneska bylo. Prostě nic jsme neudělali a o to musíme víc pracovat zítra. Našli jste zdroj poruchy? Našli jsme, přijeli šikovní mladíci a opravili nám to, takže už fungujeme. Už fungujete. Děkuji paní starostce Lence Dvořákové. Sledovali jste další díl a další z malých velkých rozhovorů, který přináší malá velká televize MVTV. S Mírou Všetečkou naklikejte mvtv.cz a tam najdete všechny rozhovory s našimi hosty. Paní starostko, vy jste už 160. rozhovor, který jsme od začátku rozjetí malých velkých rozhovorů udělali. Vzpomínáte na nějaký rozhovor víc nebo míň? Který se vám vybavuje? Když jsem vás zaskočil? Mně se vybavuje takový ten, to byl takový usměvavý, kdy jsme se tam oba smáli a zaskočili jsme asi jeden druhého. Takový veselý byl ten díl. Ty zůstávají v hlavě. Tak ten se mi vybavuje. Ale klasická otročina starostky, rozumím, to jsou věci všední a které jsou však důležité pro vás. MVTV, partneři. Detainer, Abidos, Iron Shield Bezpečnost pro všechny, Železářství Vojík a Vltava Hlabe Média, vydavatel deníků, vždy s aktuálními zprávami pro vás. Paní starostko Lenko Dvořáková, přeji vám šťastnou cestu do Hazlova. Děkuji. A těším se s vámi zase naslyšenou a naviděnou. Tak naschledanou.